Takže tohle je ta vesnička. No. Ty parchanti nás nenechají ani v klidu vyspat. Co už, no. Takže tam jenom dojedem a jedem zpátky. Tak je pravda. Doufám, že mi to kafe nevychladne. Ale první civil. To necháme. Tady to vypadá tak klidně. Co toto? Klidně. Takže Brena. Bacha, vole, to bude funkcionář. To vypadá důležitě. No právě. No a s tím nejde mluvit s blbečkem. Budu se poptat dalších. Ale tam je vzadu policajt, zeptej se ho. Ani neodpovídaj. Asi se bojí. Dobré ráno. Vypadá to tu klidně. Já Projedem teď- to. Tady ten mě nervuje, má lodičky, vole, nebo co to je za boty? Má je vyleštěný jak moje Kanady. Taky v cajku. Jeď rovně a pak zatoč doleva. Aha. A vlastně já. Dobrý. To bys nemusel dát náhodou ale k řidiči, ke střelcovi. Ups. Aha. Fízlé. Vidíš? Policajt nezná, že má uhnout. Neřeš. Vidíš tam to? Jdem na výbor. Počkej, zastav. Vidíš tady toho negra? Aha. Jo, ten je v pohodě, ten se bojí. Tak další cíl výbor. Takže jsme u výboru. Jo, či na sukách. Hele. Tohle asi nebudou ty, co čistě boty, co? Ty vypadají v klidu. Hej, vidíš tam ty vzadu? Ale webe. Jedu pomalinku. Oh, A se něco stalo, hej, člověče. to nevypadá dobře. Hlídej si to, jo? Ej. Jedné hodině nepřátelský muž Bacha, 50 bravo. metrů. Ukaž mi. Ten s tou snajperkou. Střílej. Ten, co si lehl. Ale. Paráda. Jdem to mrknout. Hej, to se mně nelíbí. Klidně. To je ten parchan, co jo, v klidu. Oh, Chtěl bych být ten policajt. ti mají dost. Všiml jsi, že oni dělají verze bez toho, bez majáčku. No, ty auta jsou úplně zničený. Oha. Člověk by neřekl. Autobusák vyděšený. Jenom by mě Ale zajímalo. ten jeden přežil. Chceš pomoct? Dobré ráno. On je v šoku, že ani nemluví. Se mu divíš? Hele, mě by zajímalo, proč ty volové vzadu tam lezli na tu zastávku. To by mě taky zajímalo. To chtěli si hrát na Ježíška? Chtěli byli s komínem nebo co? Tak. Teď jsem ho zalil betonem, takže v pohodě. Olovem, jo? Trošku to tu uklidíme. No tak, Je ale bacha na ten autobus. no, kašlu na to, to necháme kolegům z záložek. Mhm. Bacha na ty na střeše. No tak ti byli hodně vyděšení. Podívej se pod autobus. Jestli tam není něco, co dělá tik-tak. Nevypadá to. Stávka je taky čistá. No tak vyjedeme dál. 50 metrů. Takže jsme ve výboru. No, akorát to tam. Bacha na civil. To se ti řekne. No já ti tam nejedu vstříc. Nepřátelský Ale. muž vpředu 100 metrů. Všichni? Asi jo, nevidím přes ten strom, prosím tě. Druhá bariéra. Dobrý. Tady taky bylo ostrý.
Pojď. Hej. Nepřátelský muži na 9 hodinách 50 metrů. Bacha na toho civila. Kulomet. Dobrý. Chudáci policajti. Na 1 hodině nepřátelský 50 metrů. Trně na toho civila. Paráda. Počkej, bacha za autobusem. Muž předu 100 metrů. Na 1 Vyjď dopředu, hodině ještě dopředu. nepřátelský 50 Tady na metrů. statku. Na statku. Nepřátelský muži vlevo 50 metrů. Ten, co teď byl pod našima kolama. Já se ti Ty vole, on žije. No sláva. Pojď, utíká. Jo. Ten nám neuteče. No, myslím, že jo. Tam je. Oh, Jo, další. sushi. 12. Dobrá. Nemusel nám ale umývat pneumatiky. Ano. Takhle nám je zašpinil. My máte krásně čistý a on nám takhle takovou červenou skvrnu tam udělá. Co už? Ale byl ještě za autobusem jsem někoho viděl. Tenkrát. No to byl civilista, dobré. Počkej, stůj. Jo, tady je. Tak, paráda. Jedem dál. Bacha na tu bariéru vepředu u soboru. Zase najdu bokem, jo? OK. Máš Čím? vystřel? Na 3 hodinách nepřátelský 50 metrů. Si děláš srandu? Jsem zvědavý, jestli budou mít někdy To je rakety. Terminátor, ne? No, ten už má dost. Ej, Nepřátelský muži vpravo 50 metrů. jestli to někdo přežije, tak jsem čínský papež. Nazdar čínský papeži. Nazdar. Ale ty jo. Tak to bude ten papež. Oh. Pošli jim tam kanón. Bacha na civily. Ještě jeden na cestě. Ještě 2. Nepřátelský muž předu 50 Si metrů. děláš Vem srandu? kulomet. 12 hodinách nepřátelský 50 metrů. Pojď ještě. To už je napa. Takže už trošku ostřejší jednotky. Tak tady to taky bylo krutý. Oh. 11 hodinách nepřátelský muž blízko. Ej, shit, sorač. Chceš v pohodě? Myslel to, že to bylo RPGčko. 50 metrů. Chceš v pohodě? Střílej! Kulomet. Na cestě. Běží. Dobrá. Co ty na mě míříš? Ještě ty dva v busu. Bacha za knězem. U nich. Proč ty máš tam takhle blízko hlavu? A teď ty dva dole. Dobrá. Jak vidím, tak ten se asi musel dost modlit. Nepřátelský nákladák na 10 hodinách 50 metrů. Rozstřelit tvoje Na 10 třesku. hodinách nepřátelský muž 100 metrů. A to už vem za kanón. Ale kam pak jde? Oh, jsi v pohodě? Nepřátelský muž Pojď sem. 50 metrů. Pojď. Míř. Dobrá. A že by ten řekl aspoň děkuju. Tak jedem dál. Počkej, stůj. Oh. A už jít, nemám tam dostřel. Dobré. OK. Tak to bylo hodně blízko. Co za sakra bylo? To je 34. Oh yeah. Pan? Oh shit. Počkej, nevidím. Máme ji, couvám.
Tak ty radši vezmeme bokem. Dobrý nápad, já jsem si dal vysokou kadenci. Máme poškozený motor a kola. A nádrž. Kolik ti zbývá munice? Tady mám ještě dva, ty brďo. Ještě mám pak jeden zásobák do toho. Dobrý. Pokusíme se je překvapit. Hele, civil. Hej, bacha, bacha. Couvej. Já jsem zvědavý, jak řídíme tanky. Oh, motor. Nemůžeme se pohybovat. Oh. Zastavit. Před. Jedem. Před. Jedem je Před. pomstít. Před. Ano, přesně tak. Tohle jim nedarujem. Hej, myslíš, že to je pravda, že nám zestřelili ty kolegy, nebo že to přežili? Co myslíš? Nevím, ale jdem se tam každopádně podívat. Hej, ten kouř se mně nelíbí. To mi taky. Na 12. Vidím. Na Odobej to. 12 hodinách. Nepřátelský. Nabijím. Blízko. Ještě jedna. Tak civilista. No, myslím, že si povolali posily. Přes poslední ohlášení jsme Oh dostali- shit. A sakra. Čistý jich památce. Tak jedem. Oh. Nepřátelský. Nákladňa. A kulometčík. Předu 100 metrů. Sice budu předválečnej soud, ale mi to jedno. Oh. Tak RPGčko, no tak to teda. Jedem. Oh. Tak ti jsem mstili hodně na civilním obyvatelstvu. Oh, myslíš, že to projedem? To nevím, ale vypadá to vtipně. Oh, Dobrý. shit. Tak no to... Jak je možný, že to přežilo? No, konečně. Něco po nás je. Couvej. Na 3 hodinách. Nepřátelský. Muž. Na 50 třech. metrů. Trojka? To tady. Myslivec. Drž se. Mám totiž plán. Otoč to dělo, prosím tě. Nech ho takhle vzadu. No, já to chci vidět. Aha, sorry. Myslím, že jsme si munici vyladili. Paráda. Wow. Jdem. Benzínka. A vypadá to čistě. Takže závěrečný zhodnocení. No, bylo to dobré, akorát jsem nečekal s takovou tohle, ale víš, co mě nejvíc štve? No. Že jsme přišli o Pandurovou jednotku. Co už no. Tak